Vdechni to, nebo ty jsi cheeseburger. Erinu. No točím obě. Papej. Ne. Ježíš, pytel zdechni. To nemůžu použít jako film. Jo. Bo ještě mi za to zaplatí, more, že mám naskočil. Ty mi vole, sám. A teď je byl lidku, mám ho dával tam. Já on to dneska nějak často. No, mám ho tak ještě, že my to bychom narazíme jako na tady pracovat. Na práci. Ty bajču mě sadíš, tak? Natoč nám ho, no natoč ho. Už půjde. Hej, si auto pro nám dělat. Tam přijít na kole. Hej, ale nazvěrtoval ten bezlásu. Ale ptal by se nás ten jiný a on by teprve to jídlo dával, už nevíš. Podal, možná bych nepodal. Kdybych tohle vzala přes ty ruky, bych mu plátila, vole. Čumí. Do. Hej, zvolil jsem se obrat čumí, ale to jsem můžu cenit. Jo, Pido, točno. On mě zabije, on vypadá jak vrah. Větší vypadal tam ten, to všichni měli debile. Jsi to zežrala? Ty to máš zežrané? Ne, máš, jo? Jako vyndej mě. Že mám to pak. Ani půl. Dej mi. Ale to mi No co cucají? No to nechutné, co? Oni už celou dobu, co jsme tady, tak dělají proto steak. To je napřeho. Ten má výdrž. No u sebe nemá. Taká snímka. No prostě s ním jahůdku. Dala šišu debilec. Tata to zanechce. Tam jdu zavolej. Pojď dolů. Lidé. Dám hodinku čas.
To jak říkal, on tě viděli? Ona. Ty si čuje. Ona čím měla? Ona. Mám se začala klamat, kdyby jsem to neviděla. Já nevím, co jí dělala, vole. Si tě byla, a myslíš to počul? Nadržený. Nám můžou Pikachu. Jdu piče. To bude červené. Pitelku, běž nehrát na holky, běž. Běž. To plaší nechudák, vole, mu tam jezdí auta, on tam poskakuje. Je placený, ne? Až přijde autobus, bude prdel. Až přijde autobus. No zajdem pro nějaký. On je šťastný. Jsem byla asi dělili toho okna, že ničím měli děcka, vole. Dej mi ochutnat. Ty mluvíš. Pádej, ne? Nauč. Sorry. Budete ve filmu. To někde trapal. Kde se vylečí, Mare. Budete ve filmu, tak ty si pěkný. Kdo my? Čekám, musím pár, kdybych napačil tebe. Ty popleskujeme, to si jak. No to přijde, bo. Jo? Jo. Teď? Tady? Ne. Ne, ty přikází, kdyby přišel jen tak, a zbotu. Počkejte. Ne. Já jsem právě přišel po mně.